Krásný dne, přátelé, je tady další díl fotbalového baroka a já tady rovnou přivítám Kristofa. Čus. Pak přivítám Vaška. Ahoj. Moje jméno je Štěpán a dneska to zase máme víc než dost, protože hned kvarteto českých týmů čekají zápasy v evropských pohárech. Abych nezapomněl, tak nás určitě sledujte na Spotify, na Apple Podcasts, na všech dostupných podcastových platformách a na sociálních sítích, kde jsme jako fotbalový baroko na Twitteru neboli X, a samozřejmě i na Instagramu. Dával jsem si velký pozor, abych to nesplet, abych neřekl třeba Facebook a tak dále. Do toho se zatím nepouštíme, ale tak to jen tak na okraj. Co nás tedy dnes čeká? Evropské poháry, podíváme se i na trenerskou rošádu v Boleslavi, protože to s tím úzce souvisí. Podíváme se na zápasy šance ligy, které přinesly i celkem zajímavá překvapení, především pro vás dva zajímavá, ale... Nebyl to jediný zápas Sparta-Slovácko. I ty další si probereme. A nakonec nějaké aktuální dění, řekl bych Čefoza, neboli Češi v zahraničí. <laughs> e, Jak je vlastně zaskrát, jsou čeští fotbalisté v zahraničí? E, takový bych řekl trošku underrated, underrated stránka na sociálních sítích. Přitom mi to přijde škoda, že to mapuju docela pěkně. No, e, tak pojďme na to. Kým začneme? Začneme Spartou, která hraje už zítra. Já jenom připomenu pro pořádek, že my nahráváme a natáčíme v pondělí, což znamená, že Sparta hraje zítra v úterý, Slávy hraje ve středu to znamená díl, až vyjde ve středu, tak bude před zápasem Slávě. Začneme tedy se Spartou. Kluci, první zápas v Malmé. Sparta vyhrála 2-0, tak Kristofe začnu s tebou. Co jsi odnesl z tohohle zápasu? Asi uh, primárně velký jako rozdíl mezi mistrovskou a nemistrovskou část, částí uh, play playoff ligy mistrů. Absolutně se nechci na nic vymlouvat, vůbec ne, vyhráli jste titul, ale Myslím, že jste to vlastně mě Měl jsem z vás pocit, že jste to zvládli úplně v pohodě. Jako víceméně v suchém triku. Nebylo to nějaká jako ofenzivní hitparáda, ale prostě zaslouženě jste vyhráli o dva góly a odvezli jste si jako dobrý výsledek domů. No. Hmm, hezký polštář. Vašku, co ty, jak jsi viděl hru z party třeba v porovnání s Malmé? Tak Sparta ukázala prostě už nějakou zkušenost a kvalitu a jako velkou taktickou vyspělost a in, ve, ve, jako velmi dobrý individuální výkony. Takže z toho vyplynulo ten velmi dobrý výsledek do odvety. Mm. Taktická vyspělost jednoznačně souhlasím. Mm. Uh, Sparta byla výborná v pressingu za mě. Malmé nemělo prakticky už od rozehrávky na nic čas a velmi dobře potom variovala. I když třeba spadla do hlubšího bloku, tak si počkala a díky tomu potom třeba i vyrážela do rychlých breaků, takže za mě zápas hraný v obrovské intenzitě. Tuším, že oba týmy naběhali téměř 120 km v součtu. Sparta přeběhla Malmé, no, nechci říct jenom, ale o 500 metrů. Nicméně tam samozřejmě nejde brát v potaz tohle jako nějaký dogma, tam je asi důležitý, v jakých to bylo intenzitách. A myslím si, že Sparta v tomhle Malmé předčila plus, měla samozřejmě i štěstí. Ten první gól, co si budeme povídat, to byl takový Biliard, pinball, já nevím, bych to přesně asi nazval, no, ale e, za mě komplexně, komplexně velmi dobrý výkon. A z Malmé, kromě Nanasyho, středního záložníka, který odešel do Strasburku, já bych se asi nikoho nevybral do toho týmu. Co vy, Vašku? Já jsem to říkal i předtím natáčením, že oni mají furt zajímavý útočníky, je tam kýřeteli, je tam bodheim. Takže byť třeba proti Spartě neukázali úplně top výkon, tak si myslím, že furt bych je určitě nepodceňoval a ještě se můžou ukázat v úterý. Hmm. Ne, jako podcenění podle mě v žádném případě není na místě, protože Sparta to má rozehraný nejlíp za posledních prostě x let. Připomínám, poslední zápas Sparty v Lize mistrů přišel v roce 2005, jestli se nepletu, takže téměř 20 let, což už je dlouhá doba. Ještě si chci zeptat, možná Kristofe, tebe, ty jsi mluvil o tom rozdílu mezi mistrovskou a nemistrovskou částí. Sklamalo tě Malmé z tohohle pohledu? Čekal si třeba, že bude silnější, nebo už předem si říkal, že, že, prostě rozdíl, třeba když to teď vezmu, Malmé Lily je fakt tak obrovský? Předem jsem si to neříkal. Překvapila mě, nechci nekvalita, ale překvapilo mě, jak jako Sparta to zvládla a překvapilo mě, že vlastně to Malmé prostě, čekal jsem o nich asi trochu víc, jako nečekal jsem, jak říkáš, ten rozdíl mezi když srovnám Lil a Melme jako soupeři českých týmů v Lize mistrů, tak ten rozdíl si myslím, že byl jako hodně výrazný, viditelný a uh, takže vlastně z tohle pohledu mě asi trochu zklamali. No. Každopádně jako já jsem, já jsem jako téměř nepochyboval, že by to Sparta nezvládla. Jako, myslím celkově ten postup, takže jim věřím i do toho, i do té odvety. Hmm. Co lze pochválit, tak to jsou fanoušci Malmé, protože uh, já nevím, jak dlouho trval ten chorál, aby, jak se jmenuje ta písnička, Lay all your love on me. Asi jo, nevím. Jo, já myslím, že jo. A prostě oni to zpívali, já nevím, 15 minut v kuse. A řekl bych poměrně hlasitě, že to jako gradovalo, že obvykle, já nevím, jako máte zkušenost vy, jako řekl bych o něco aktivnější fanoušci, tak že obvykle to trošku upadá, pak to na chvilku vyhecuje speaker, a pak to zase trošku odezní a jde se na něco jiného. Tak jak se vám tohle líbilo, Vašku? Tak udělal to jako velký dojem. Tak to samozřejmě to je tím, že to je Švédsko, že jo, tam ta aba k tomu jako velmi patří. Tam tu mají vel velký vztah, pochopitelně, takže to tam mají evidentně velmi rádi a umějí to prožít i na stadionu. Jsem hmm. zvědavý na výjezd e, fanoušků Malmé. Sparta měla, řekl bych, solidní výjezd, mm -hmm. ten sektor byl, byl plný, což bych řekl, že v posledních letech už jsme celkem zvyklí u pražských S v evropských pohárech, tak čekáš nájezd bojovníků z Malmé, další útok Švédů na Prahu? Upřímně moc nemám jako informace o tom, jak fanoušci Malmé jezdí na výjezdy, kor v evropských pohárech, ale... Jako myslím si, že ten, ten sektor asi vyprodají, Vyprodali ho už. Jo, už Až je vyprodali. Prodali. Hmm. Prodali, tak... Aha, no tak já myslím, že... myslím, že... Aspoň si myslím, že jsem zachytil informaci, že je vyprodaný. Fanouškovská kulisa bude skvělá. Uhum, uhum. A teď klíčová otázka. Jak by měla do toho utkání Sparta nastoupit? Nemyslím teď personálně, spíš z toho pohledu, jestli hrát stejně jako v Malmé, s nějakou jako vysokou intenzitou. Uhum. Teď bylo devět změn že ho, v základní sestavě Sparty v ligovém utkání se Slováckem. A potom si třeba počkat na nějaký rychlej break. Předpokládáme, že tam Sparta k tomu bude mít typologicky uspůsobený hráče, ať už to bude Birmančevič Hraslí nebo Olatunži. A nebo jestli jako, neříkám se zatáhnout, ale přece jenom k tomu přistoupit trošku, trošku bezpečnějíc a ze zajištění obrany. Tak Vaško, jak ty to vidíš? Ale za mě ideálně nějaký kompromis. Prostě z obojího si říct něco, prostě od, od, od znova tak, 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 takticky vyspělej bezkydný výkon. A to, když předvedeš a vlastně hraješ jakoliv, tak prostě to zvládneš. Jo, takže prostě dát si pozor na chyby, dá to prostě, to stejně, stejně kvalitně jako před týdnem a Vypadne to pro Spartu dobře. Hmm. Já osobně bych, uh, i vzhledem k tomu první utkání, bych jakoby to neměnil. Uh, tu taktickou připravenost, taktickou stránku té hry Sparty. Myslím si, že by měli, rozhodně by se neměli zatahovat, protože jsme viděli, že prostě, když oni byli aktivní v pressingu, tak ty, melma, dů, ty Švédí si vlastně jako s tím moc nevěděli rady a i z tohohle důvodu bych od té nastolené taktiky prostě neustupoval a hrál bych, ne, asi bych je nepresoval úplně ve jejich vápně, ale třeba od půlky jejich půlky bych tam, aby na ně narazili a, a rozhodně bych nehrál jako Zandňoura, ne, nezalizal bych na, na vlastní polovinu. Určitě za mě je to jako cesta do záhuby obecně, takže, takže, takže bych hrál aktivně v tom pressingu. Ne úplně super vysoko, ale, ale zároveň bych se nezatahoval. No. Mm -hmm. Sparta hraje v úterý o 9 hodin. To je asi potřeba připomenout a Slávia hraje ve středu. A rovnou teda, Krištofe, narazím na to, co máš dneska na hlavě, tak se tě chci zeptat, jestli je to jako předpověď, nebo jestli jako chceš odrazit trošku tlak, chceš třeba sejmout z hráčů tlak, tím že, tím, že, jako naznačíš něco, nebo, nebo, jak, jak si to máme vysvětlit? Uh, já si myslím, že to je spíš takový jako možná i povedený, nevím, pokus o vtip. Každopádně nevím, jestli máme tak, na takový vliv, abych dok abychom dokázali z z hráčů sejmout tlak pokud by to zafungovalo tak bych byl jenom rád ale ale jako uh, kdybych se měl teda přenést k tomu zápasu Slávie tak za mě uh, ta šance na ten postup do tý ligy mistrů už je, odpovídá třeba 5-10 z mého pohledu prostě uh, to lil nás přejelo a že, že udělají holeše, že prostě tam je chyba do defenzívy, to se stane, že dostaneme góla, nemůžeme počítat s tím, že nedostaneme góla proti takhle kvalitnímu soupeři, ale uh, z mého pohledu nám prostě opět, a už jsem to tady říkal xkrát, chyběla prostě nadstavba do, v té útočné fázi. Jediný šance, který jsme byli schopni si... Uh, si vytvořit a vlastně dát ty dva góly, jeden po falu po ruce, druhý z offsideu. tak byly vždycky, to byly jenom standardní situace, ale ze hry jsme si prostě nedokázali vytvořit jedinou jedinou příležitost prostě. A bavíme se teď o jako spíš tvořivosti sinem do ofenzívy, protože mi přijde, tak. že spodcí hrotový útočníka tam asi Slavě úplně ano, ano, problém nemá. Neměl tak, jsem na mysli kou... vůbec jo. hroťáka, tam jsem, tam jsem s tím absolutně v pohodě, tam si myslím, že kvalitu máme obrovskou ale, ale hráči pod Hroťákem, hráči ze stran, prostě tam mi chybí, tam mi chybí kvalita, říkám, už jsem to tady říkal kolikrát, a bohužel, bohužel, se na tom nic nemění. Hmm. Vašku, ty věříš v kouzlo Edenu, že by se to ještě mohlo podařit? Nebo jsi optimističtější než Krištof? Já ty šance vidím taky na těch 5 až 10 ale musí se toho sejít strašně moc, aby to, aby to prostě vyšlo. Hmm. Musí prostě, tlen, musí, musí taktiku, hráči musí převést maximální výkon bez chyb, fanoušci musí prostě fanit úplně na absolutní maximum a ještě, ještě, potřebujeme prostě kus štěstí. A jestli to sejde, tak je možný, že prostě ten vytápas ten zvládneme a postoupíme, ale prostě jak na něco vypadne, tak je to bez šance. Kus čestí si zapamatujeme u dalšího zápasu, ještě v slávy, zůstaneme. Krištofem mě ještě zajímá v tom prvním zápase Přišlo ti, že třeba mělo vliv to, že Lille jako nehraje doma, že hraje ve Valencii. Nemusíme se asi bavit o té distribuci vstupenek pro hostující fanoušky, protože to byla jako za mě naprostá ostuda. Já vlastně přemýšlím, jestli v tak vyspělý zemi, jako je Francie, třeba si malu špatně, jo, ale má mi nějak takhle zafixovanou. Takže prostě tohle co nepodchytějí líp. Je to chyba klubu, je to chyba, já nevím, těch orgánů, nebo jako koho je to chyba tohle? Jako já nevím, já v tom vidím takovou nějakou jako buzeraci fanoušku hostů jako nevoli a já ani nevím, či je to chyba, jako na koho bych měl ukázat, teď asi těžký říct, jako jestli je to, jestli je to věc toho klubu, nebo jestli je to nějakých, nějakých bezpečnostních složek věc, fakt těžko říct, jako nevím, ale, ale No. tak. Slavia si odložila svůj zápas. Odložila. Boleslav to odložila. Aha, promiň. No tak já jsem to, měl jsem to říct. Jasně. Zápas Slavě byl odložen, měl jsem si pomoct klasicky trpným rodem. Nicméně z první otázka, může to být pro slávy výhoda, protože ta intenzita se asi dá očekávat, že bude obrovská vzhledem k tomu, že Slávisté budou mít víc než týdenní pauzu. a Případně, se dají očekávat nějaké změny v té základní sestavě z Lille. Já si že trenér tr tr Trpišovských říkal, když se odložil, odložil ten zápas v Slaví, že by raději hrál. To znamená, že jako to pro ně byla negativní zpráva toho odložení. Ale v Slavě má týden na to, že se na to odvil připravit, takže prostě tomu můžou způsobit úplně všechno. A v tu chvíli to může být výhoda, takže za mě to vlastně výhoda je. to ve tvůj názor? No já si pamatuju, že když jsme na poslední týden na něco se připravit, což byl zápas s Plzní minulý rok, tak uh, mezi tím Plzeň hrála s Fiorentínou, tak to úplně nevyšlo, takže jako nemám z toho úplně dobrý pocit. Taky si myslím, že je lepší zůstat v tom zápasovém rytmu, než, než z něj vypadnout. I přesto samozřejmě může pomoct ta pauza, ale ten kádr je dostatečně široký na to, že bychom to měli zvládnout. Uh, takže, takže jako z mého pohledu to úplně výhoda být nemusí, no. Uvidíme teda ve středu, od kolika se dá? Od devíti? Od devíti. O devíti, o devíti tak uvidíme, protože bude jasno potom tom zápase, jaká hymna se bude hrát v následujících zápasech, skupinové fáze Evropských pohárů na slávy. Když už u nich jsme, tak vedli jsme tady takovou debatu, myslím hymny, tedy Uh, a my s Vaškem jsme tady měli takový názor, který Kristof možná úplně nezdílel ohledně toho, že uh, je možná ten názor trošku nepopulární, že hymna Evropské ligy uh, je v s čemž možná i hezčí než ta z Champions League. Jako pro mě je to absolutně nepochopitelný názor, jako tohle, já jako to jsem... To prostě ne. A ta, Jedno a, velký ne z ani ta, ani, ta, úplně jako starší, ta úplně původní, taková ta jak graduje, tak je zký. To právě já si vůbec nepamatuju ani to. Ne. Okay. ne, jako pro, mě, pro mě, jako jim na Ligy mistrů něco posvátného. Můj názor možná trošku zkresluje to, jak teď byla, odpustte to slovo, prostě zprzněná. nevím, jestli je to jako celá ta skladba, nebo jestli je to jenom ta část, co hraje před zápasem. Každopádně... Já to vůbec nerozumím, že je tam nějaký nasamplovaný smyčcový nástroj někdo si k tomu sednul, dělal tam prostě pár úprav a jako, jak můžeš šát na něco, co je jako téměř dokonalý. Já tomu nerozumím. Já to ne? taky nechápu, prostě proč bys měnil něco, něco, co jako funguje skvěle, prostě lidi to milujou. Proč bys do toho pro boha šahal? To jako ten výsledek musí být jako logicky jako horší, to prostě nemůže jako už být lepší. A hlavně těch změn je tolik, teď se mění formát, oni si dávají tolik práce s tímto vysvětlit. Lidi podle mě si na to relativně zvykli, mně nepřijde, že by na to byla zase tak jako nevole vyloženě ve společnosti. Mm -hmm. Ty pak hodíš prostě takovouhle bombu, že šáneš do tohohle, já, jako, já, já nevím, nerozumím jako, tomu. Mně se na ty znělce ligy mistrů líbí to, že prostě je taková jako tradiční, přesně ty tradiční nástroje, je to orchestr vlastně. Je zpívaná. Přesně tak, ale a ta, a ta uh, znělka Evropské ligy, to je prostě jako takový hrozně moderní, takový prostě udělaný jako v FL studiu na počítači a jako... Ne, nevidím tam jako nějakou tu hudební nadstavku. Prostě. Rozumím, rozumím. No tak možná to necháme já nevím, jiným podcastům hudebním, nebudu, nebudeme jmenovat nějak naší konkurenci a půjdeme dál, protože řekl bych, že v Plzni doufají, že se bude hrát hymna Evropské ligy. Má vlastně stejnou jako konferenční? Ano. Má, že jo. No, tak tím pádem budou doufat, že tam budou spíš oranžový, barviny jo, zelený jo. a přiblížili se k tomu, jak to tak říct, no, tak prostě plzeňsky. 96. minuta centr do Vápna, 41-letý brankář Hartz si netroufnul vyběhnout na centr a následně prostě se balon odrazil, já nevím, od boku, od ramene, bránícího hráče, který střídal, tuším, že přišel hmm. tam na poslední čtvrt a odraz zase ještě od Tak já nevím, ty jsi tady říkal kus čestí, já jsem říkal, ať si to zapamatujeme tak jak byste viděl ten zápas, protože Plzeň měla převahu, měla šance, na druhou stranu i Hart se dostali do několika zajímavých možností. Já jsem čekal teda tu výhru Plzeň je dominantnější, nebo obecně takovou i výraznější. Ten výsledek 1-0, když to vlastně ještě bylo předposlední akcí 0-0, to by bylo jako pro Plzeň velmi, velmi překvapení, si myslím. A nakonec si myslím, že jsou šťastní. No. To je jako logicky. No asi, asi, asi jo. Já myslím, že Adolf Šádek si zapumpoval. Stejně jako, stejně jako Miroslav Koubek, který nasadil takový šibalský úsměv. Byla to taková taková hezká, nechci říct úplně jako renesanční malba, jak on se směje a za ním jsou vykreslený ty tribuny, ale prostě bylo takový jako pěkný, no, takže Plzeň to zvládla, ale teď pojede do Edinburgu, ano. říkám to správně, a tam ji asi nečeká úplně nic lehkýho. Já si, mysl, no, já si myslím, že ten gól byl absolutně jako stěžení pro ten jejich postup a já si myslím, že prostě Plzeň je na tolik zkušená už i v těch evropských pohárech, že prostě oni to zvládnou. I když to bude extrémně těžký, protože si myslím, že ty uh, ty hearts je, můžou, můžou jako hodně nepříjemně rozkopat a myslím si, že to bude jako nepěkný fotbal ale přesto si myslím, že i vzhledem k šibalskému úsměvu si myslím, že tam jako už ví. <laughs> že mi dostat už tušil. <laughs> přesně jo. tak, přesně tak. Jako ten gól je hodně, hodně přiblížil. jak, jak říkal Vašek, 0-0 by bylo nepříjemný, ale ten gól je přiblížil a myslím si, myslím že díky zkušenostem a díky i sebevědomí, který mají, si myslím, to zvládnu. Mm. Tak proti Hárc bude potřeba do toho dát srdíčko, Přesně když tak. už jsme u toho. A mluvil jsem tady o tom, s čím nastoupí Sparta, s čím třeba přijede Malmé tak uh, úplně se asi dá očekávat nějaký pragmatismus typu uh, zalezeme, počkáme a když přijde break, tak do něj vyrazíme, nebo? Tak tam asi není jiná jako varianta, jak se s tím popasovat, tam prostě hard, podle mě tam to bude jednoduchý fotbal, prostě nepříjemný, nakopávaný, tak prostě podle, ně, podle, ně, podle ně, zaleze a bude jim očekat z breaků. Hmm. Má Plzeň typologické hráče na to, aby chtěl to uskákala? Říct, uskákala. Od Ty reži... breaky, spíš jo. možná si chtěl říct. Ty breaky jsem chtěl říct, že by mě nepřekvapilo, kdyby hrál možná Erik Pamatuju si na slávy taky, že se jim hodně vyplatilo v breakových situacích, <laughs> takže, takže ten si myslím, že by mohl nastoupit. A samozřejmě s odchodem hranáče to bude složitější, ale i přesto si myslím, že to, že to zvládnou. Dobře, jestli to naťuknul, no. Robin Hranáč, 10 milionů euro do Hoffenheimu. E, tuším, že nejdražší hráč Plzně? který mm -hmm, kdy odešel. Nejdražší odchod. Nejdražší odchod, jasně. To je docela zase, já nechci říct Adolf Šádek, masterpiece, protože to je zase, si myslím, primárně práce toho hráče, jak se vykopal, jak působí. I když na Euro třeba to nebylo úplně stoprocentně přesvědčivý, tak pořád je podle mě v top věku. Samozřejmě není mu vyloženě 20, 23, 24? 24? 24. 24. Si myslím, že jako by mohl být třeba i mentálně vyspělý a zvládnout to. Tak co vy na to? Já mu to hlavně strašně přeju, protože prostě ten kluk byl ještě nedávno na Slovensku hostoval, minulý rok hostoval, před, před, před minulý rok hostoval v Pardubicích a teďka se prostě během sezóny, v sezóny v Plzni vykopal takovým způsobem, že hrál základ prostě v Plzni, v repre a vykopal si přesup do, Bundesli, do, do Bundesligy, takže pro ně to je úplně fantastický. Hmm. Česka. A já si, Proměň, já si, teda i myslím, že to je přesně hráč, který to jakoby je schopný zvládnout v hlavě že prostě už má ty zkušenosti i díky těm hostováním, prostě i díky zápasům v evropské lize minulý rok, respektive v konferenční, i díky reprezentaci, tak prostě si myslím, že on už jako v hlavě na ten přestup je připravený a že i v tom Hoffenheimu to zvládne a že tam doufám, ale věřím tomu, že bude hrát. Hmm. A že doplní Českou kolonii. Přesně tak. Pavel Kadeřábek, Adam Hložek, možná ještě Martin Vytík. Čes... David Jurásek, ráse. samozřejmě. To nebylo, že bych na něj zapomněl schválně. Jo. Já jsem si říkal, někde v koutku, v koutku, v koutku mojí mysli bylo, že tam je ještě třetí hráč, ale už jsem to chtěl automaticky, automaticky nějak tady rychle vyplivnout. Um, no, tak, že by tam bylo až pět českých hráčů a třeba stoperská dvojice či, čistě česká. Já nevím, jako líbí se vám ta myšlenka? Mně by se hlavně líbila myšlenka, že bychom měli tři stopery jako v 105 ligách, protože předtím jsme měli prostě že se vy, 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 vybavíte stopera prostě v to pěti lize, jako byl zima, hmm. ale předtím, jako jestli se někoho vybavíte... Tomáš Kala z druhá anglická, hmm. no, Jakub jako ale... první řecká nebo Plzeň. To, no. Marek to tím... byl asi rok v, v, v Augsburgu, že jo, v Bundeslize, vlastně. ale v to pěti lize prostě byly jenom David Zima, hmm. a pak jako někdo to najednou prostě je dost reálný. že budeme mít tři, což je, je tam mě úplně skvělý. Pro reprezentaci 100% určitě, plus. Určitě. A o... jsem rád, pamatuju si, že jsme se tady o tom bavili při nějakém druhém díle, uh, že ta reprezentace se staví k mistrovství světa a najednou ty hráči, od kterých vlastně jsme čekali, že třeba tu reprezentaci by mohli táhnout, tak najednou prostě přestupují do zajímavých destinací, do lepších soutěží a třeba by to taky, doufejme, mohlo být. Samozřejmě to EURO tomu moc jako uh, ne, neukazuje to, že by, že by to tak bylo, ale je to ještě, jsou to ještě dva roky, takže takže jsem rád, že ty hráči opravdu jako odcházejí do kvalitních soutěží. No. Hmm. A jenom ještě těch pět hráčů, kdyby bylo v Hoffenheimu, to by bylo úplně skvělé, jako to, by, to, by, mělo jako ještě větší nějakou propagaci než jako Leverkusen, že, když tam byli tři. To je pravda. To by bylo pět a vlastně čtyři hráči by prostě byli do, do základu a až by se uzdravil Jurásek, tak třeba i on, že? by bylo prostě famózní. Hele, mám Hoffenheim strašně rád, z toho důvodu, že si pamatuju, když postoupil do Bundesligy, zase, zase tady budu trošku boomer, mm -hmm. protože nechci jako urážet nějak vaše fotbalové historické znalosti, ale oni, že když postoupil do Bundesligy, tak trhli do té soutěže jako uragán. Hrál tam v útoku Vedat Ibiševič, Dembaba, ještě tam byl, byl to Dembaba, myslím, že jo. A ještě tam byl jeden třetí. Byl to takový prostě útočný, použiju zase populární slovo trojzubec. A prostě oni kosili tu Bundesligu neskutečně a měli fantastický úvod, skončili, tyjo, já nevím koliká i nakonec skončili, skončili druhý třetí, mm -hmm. ale minimálně ten začátek měli fantastický. A tehdy si pamatuju, že to byl velký příběh, který já jsem fakt silně vnímal. A i díky tomu od, od té doby ten možná povočku trošku víc než ostatní týmy v Bundeslize. No. Takže teď tomu při Češi, mohlo by to být hodně zajímavé. Mm -hmm. Ale mají tam trošku problémy, vlastně vedení a fanoušci tam mají trošku rozpady. Jo, tak já vím, že jako v Německu, kde je to hodně přísný třeba Klipsku. Tak Hoffenheim považují některý fanouci za trošku taky umělej klub, protože vlastně je to v, s, jak se to město na Sinsheim, Myslím, že to v Sinsheimu se hraje, je tam postavená moderní arena. A to město má asi 15 tisíc obyvatel. Ne? No, no, jako možná ještě mít. Možná ještě mít, jo, no. co takový jako. Benešov. Schwarz Benešov. Schwarz. Schwarz Benešov. legendární <laughs> video z fanoušků 96, Schwarz Benešov. No, eh, legendární samozřejmě, to je hodně nadsazený, vzhledem k tomu, co se tam dělo. Pojďme radši na Boleslav. Boleslav versus Pakši, minule jsme tady říkali, Pakši, nebo Pakš, já nevím, FC Pakši. Eh, každopádně ukázali maděři, že se s ním musí počítat, protože remizoval 2-2, to je ještě Boleslav vystřelil tu remízu fantastickým přímákem Tomáš Ladra. Tak, eh, já nevím, já první, čeho jsem si všimnul v tom zápase, bylo to, že kapitán Pakši měl za mě třeba desetiklovou nadváhu a přesto dokázal vstřelit branku, na druhou přihrát a pro mě bylo důležitější to, co se stalo před tou druhou brankou, kde dokázal prostě přesprintovat jednoho z hráčů Mladé Boleslavy, což považuju vzhledem k té konstituci, kterou disponoval za, za, překvapivý, skandální, šokující. Já nevím, nevím. Ale tohle, tohle minimálně mě překvapilo. Tak, Vašku, tvoje postřehy. Takový toho vlastně za, na ten zápas mi přišel, že to byl až fotbal v chůzi, tak možná ty hráče Boleslava tady že najednou šli jako trošku do sprintu, tak ani jako ne, ne, tak nestihli zabrat a v tu chvíli jako už ten útočník byl pryč. No. Hmm. On je ukolíbal a pak prostě to vytáh z, patit. jeden sprint a, ale a udělal se, já jako ho vůbec <laughs> nechci nějak tady jako schazovat, protože prostě měli na plus jedna jo, ve čtvrtým no. předkole Evropského poháru, což je jako super. To ale, ale, ale minimálně klamal tělem. Asi takhle bych to řekl. No. Boleslav, Uh, ještě než se dostaneme k Týro Šádě, tak možná, Krištofe, tebe se tam na ten zápas nějakým způsobem, jak jsi to vnímal, čekal si třeba od Boleslavy lepší výsledek, lepší fotbal, uh, já nevím. Tak... No, to se strašně těžko hodnotí, protože já jsem vlastně vůbec nevěděl, co čekat od, od Pakši. Takže, takže jako, asi remíza zasloužená, já nevím, co víc bych k tomu řekl. No, jako je složitý pro mě, složitý tohle hodnotit. Tak pojďme na tu trénerskou rozšiřování. No. Protože byl odvolán po tomhle výsledku David Holoubek. My jsme tady, já nevím, my jsme mu dali polibek smrti, když jsme tady mluvili o těch, o těch spekulacích, že by měl být odvolán. Nepozvem si ho příště? Ne? Můžu se ho zeptat, no, ale, ale nemyslím si úplně, že, že by do toho teď v této situaci šel. Každopádně, ale mě to přijde jako trošku neúcta k trenérovi. Já chápu, že nový majitel chce jít nějakou cestou, říká se, že přemýšlel, že už by tohle udělal v létě. Bylo by mi stokrát milější, kdyby to udělal v létě, než prostě teď. Neříkám jenom v rozběhnutý sezóně, ale ještě před zápasem playoff konferenční ligy přijde mi to bláznivý. No. Tak možná, Krištofe, tebe se zeptám, protože jsi si trošičku posvítil mm -hmm. na pana Andrease Brnströma. Okay. – se švédskou výslovností jsem to schválně řekl. něco nám o něm řekni. Dobře, dobře. Uh, je to absol je absolventem psychologie, což je zajímavý za mě, takže by to asi nahrává tomu, že to bude dobrý, uh, že bude mít dobrou komunikační schopnost s těma hráčema. Uh, trénoval v AIK Stockholm a dělal asistenta v Hajduku Split, jestli se nepletu. Už jsem dneska čet mimochodem švédský pryske. Švédský pryske. Což je, myslím, jo, dobrý, jo. Dobrý, dobrý kandidát na moji oblíbenou facebookovou stránku Fenomen tragického přirovnání, <laughs> kde jsou naprosté perly. Přijde mi, že to podobně jako Čefo zůstává trošku stranou pozornosti, ale velmi neprávem. Tak ty, co nám předvede švédský pryske? Já si říkám, není to trošku málo. Jako AIK Stockholm za mě z dřívejší slávy obrovský ústup. Vybavuju si, když je porazilo tuším slováckou mm -hmm. v předkole a Sparta s těma v přáteláku taky neměla, nebo v přípravném zápase neměla větší problém. No. Tak si říkám, Švédskou 16, jasně, asistent Hajduk Split, OK. E, spasí jako Boleslav? Těžko říct, já jsem jako četl to vyjádření jejich Boleslavy k tomu, k té výměně a tam... Zaznělo tam slovo koncepce? Přesně tak, přesně tak. Je to, podle nich to bude jako trenér na na delší, na delší dobu, který chtějí, uh, slibují si od něj zapracování mladých hráčů. Vodíš holubka, jako, to může být jako Právě. Což je jako, jako takhle. Mně to moc smysl taky nedává, ale co jsem teda slyšel, tak uh, nechápu, že to neudělají už v létě, protože prej uh, pan Berenstrem tam už jako byl domluvený poměrně dlouho a myslím si, že i jako holoubek to musel vědět. Takže jako o to víc cením holoubka, že se na to úplně nevykašlal jako na nějaký, na nějaký předkolo tady konferenční ligy a že to jako dotáh. A jako z mýho pohledu je to od Boleslavy trošku směrem k trenérovi Holoubkovi taky podpásovka. No. Hmm, taky mě napadlo slovo podpásovka. Jako David Holoubek mě ve Spartě trénoval. Já na něj vzpomínám vesně v dobrým. Měli jsme samozřejmě nějaký výkyvy, ale tak jako to zase máš, dá se říct s každým trenérem. Já nevím, mně prostě fakt to přijde jako neúcta a přesně, jako já jsem to vyjádření nečet, ani mm -hmm. jsme se o něm nebavili, jo, teď opravdu uh, si to nevymýšlím, abych tady připravil nějaký šokující hot take, ale že tam zazní koncepce zapracování mladých hráčů, jsem věděl už, když prostě vyšla ven jako fotka, nebo když mi bliklo upozornění, že se tohle stalo. A ty prostě vyhodíš trenéra, který má podle mě přehled v mládežnickém fotbale jako málo kdo. Myslím si, že mluví s hráčema, zapracovává je. Já člověče nevím, no, mě prostě to třeba, třeba, nám jako čas ukáže, klasická další formulka, ale v tuhle chvíli mi to smysl nedává. Já jsem byl z toho v šoku. Já jako nevím moc, co k tomu víc dodat. Pro mi to strašně překvapilo. A řekl jsem si, že horší timing Když byl, byl jenom třeba po postupu do skupiny. No jasně, a teď si vím, jakoby, co, co, co co to bude znamenat pro toho trenéra, pro toho Brandströma, když nepostoupí, Přesně. když pak si prohrajou, tak teď jako jak na něj budeš nahlížet. Fanoušci automaticky si řeknou dobrý, my jsme měli trenéra a ten to prostě venku jako podělal. Nebo víš co, jako jo, jo. Jako má to těžký i ten, ten nový trenér prostě jako. Strašně. Tého, tého tam jako před takovýmhle zápasem, který pro něj je jako ten bude určovat, jestli ta sezona je úspěšná nebo ne, prostě pro Boleslav. Hmm. Jako zná... bavili, bavili bychom se tady stejně o neúctě vůči trenéru Holobkovi, kdyby ho vyhodili po postupu. Jo? Přesně tak. Takže vlastně, jestli na tohle existuje nějaký jako ideální čas, tak je, to, tak je to léto. Prostě jo. dva, tři dny po konci ligy, než se prostě dobře už se rozjedou na dovolenou, ale můžeš to mít nějak připravený, můžeš se na tom domluvit, můžeš se rozejít, já nevím, s nějakým způsobem. S jako to třeba hlavou, Nebo důstojně. Jasně, vždycky to bude nepříjemný, ale prostě nějakým způsobem to zvládnout můžeš. Já nevím, no, tak uvidíme. Samozřejmě Boleslavy držíme palce, stejně jako všem českým týmům. E, vím, že mluvím za vás oba samozřejmě. A, a když jsme byli u Sparty, tak začneme i se zápasem šance ligy. Sparta poprvé ztratila, remizovala doma s prvním FC Slovácko 2-2. A myslím, že určitá sebereflexe u nás by měla být na místě. A my jsme tady trošku, nechci říct, hanili trenéra Vesta, ale naše predikce byla taková, že Slovácko nebude extra konkurenceschopný vzhledem k té přestavbě kádru. Takže pochybuji, že se na to Roman Vest dívá. Pokud ano, nebo to poslouchá, tak si toho samozřejmě moc vážíme. Nicméně velká omluva, protože zatím Slovácko obralo slávy, maník Spartu, to je poměrně dobrá bilance. To je jako já jsem překvapený uh, z hry Slovácka a opět se jako potvrzuje to, že prostě ta defenzíva kvalitní je extrémně důležitá, když chceš dělat body. Oni nedávají moc gólů, ale tím, že nedostávají, tak prostě jsou schopní obrat Slávy, obrat Spartu, obrat Baník a funguje jim to. No. Vytvořil si na začátku soutěže prostě bodový polštář a jako Dobře, že, že obraví nás v prvním kole. První kolo hodně ošemetný, nepřikládal jsem tomu tak velkou váhu, ale že oberou vás ještě na vašem stadionu, tak to už jako si myslím, že je víc vypovídající o těch jejich kvalitách. A za mě ten zápas, když se k tomu přesunu, tak uh, stejně jako mohla vyhrát Sparta, tak mohla vyhrát, mohla vyhrát i Slovácko s tou šancí v 92. minutě, která byla obrovská. To jako se zaskvěl ale byl to jako, byl to za mě jako hodně dobrý zápas, hodně si myslím atraktivní pro fanouška, e, šance byly na obou stranách, Sparta měla obrovský problém s Michalem Krmenčíkem, nově příchozím do Slovácka, e, zejména jako v osobních soubojích, si myslím, že ten, ten si je tam docela půjčoval. To jsem chtěl říct, že jako v osobních soubojích určitě, no. nicméně a teď, Nechci úplně někomu vkládat do úst něco, co by neřekl. A nejsem si teď jistý, jestli to bylo v tom rychlém zhodnocení, který dělá Jannick Sport, mm -hmm. kde byl uh, Jirka Feigl s Martinem Wajtem, nebo to byl ve studiu Zdeněk Šťastný a jeden z nich říkal Krmenčík, krásný gol, soubavá složka výborná, pohyb pod průměr. Mm -hmm. Takže jako primárně asi v těch soubojích. To jsem myslel, měl jsem na mysli přesně tak, no, s, uh, se stoperama a No, A vlastně byl u obou, u, u obou gólů, jeden vybojoval, druhý sám dál. Uh, no, za mě asi vám přenechám slovo taky. I... Tak já možná ještě zmíním, když se vrátím k tomu Slovácku, jo, tak uh, mluvili jsme tady o té přestavbě, ale vlastně na top úrovni může hrát pořád Hoffman. Za mě naprosto základní stavební kámen, zkušený fotbalista. Zase vazba k němu, jeho táta mě trénoval v Mostě, prostě ten fotbalový svět je malý. A to je taky jo. Za mě stoper třeba i v Česku lehce nedoceněný. E, dál, Vaško, Blahút, Syňavsky, Dosky. E, ten útočník, jak měl šanci, Juroš, Juroška. Juroška, to je Juroška mladý, já, já se ho pletu, já se já se vždycky Jurošku z baníku a Jurošku hmm. teď ze Slovácka. Každopádně mladý kluk, extrémně rychlý, mluvilo se i o zájmu plzně ale zatím jako nedokáže ty šance proměňovat a to i ty největší třeba právě v Plzni. Ale pojďme zpátky ke Spartě. Jak ty jsi to viděl, Vašku, ten zápas? Tak já jsem ten zápas neviděl živě. Jasne. Já jsem přijel domů, zatnul jsem zápas, center, zdrávní, kruka. Tak, tak jsem zápas vypnul, čekal jsem, že zápas skončí, pak jsem si pustil záznam. Takže... Neměl si na to velmi prostě. No, ta pověrčivost funguje prostě. No ta ruka byla podle mě téměř úplně stejná, jako dal za Duklu. teď mě to byl Peterka, myslím, že to byl Peterka, kapitán, tak mně přijde, že to byla mm -hmm. úplně stejná situace. Centr, roh, prostě centr a na zadní tyči skáče Borec do souboje a spadne mu to na ruku. Mm. Za mě opět jako jasná. Jo, jo. Nicméně uh, pořád si myslím, že Sparta pak ještě měla jako ten zápas dotáhnout. No. Sparta prostě do druhou půlku měli velký tlak, takže tam prostě to měli, ve vlastně, on to říkal, i trenér Fries, že to bylo furt vlastně na nich. A oni prostě ten tak měli, jenom nedali, nedali prostě šance, nebo se jich nevytvořili tolik třeba. Devět změn, to je samozřejmě potřeba připomenout. Ta rotace mm. na straně Sparty je velká a je asi celkem logicky, se ty hráči v prvním poločase trošičku hledali, protože pořád je to devět změn. No. A byl třeba Martin Cuchomel, který podle mě docela dlouho nehrál, který si myslím patřil k těm hráčům, který to spíš zvládli, než nezvládli, když už to takhle berem. A za mě teda jako když bych měl zmínit někoho ze Sparty, jako to Markus Solbaken, protože ten je často kritizován spartianskými fanoušky především na sociálních sítích, že nehraje dopředu. To mi přijde jako takový ultimátní argument, který kdokoliv použije, když se mu třeba trošku ten zápas nepovede. A vlastně jedno, jestli to takhle hrál. Ale mě vlastně napadá to, že není tohle něco, co třeba běžný fanoušek nemůže vidět, že ten, ta šestka, když zrovna je hraje třeba Kajrinen, tak v případě Solbakena tu hru musí nějak diktovat, musí tu hru číst a prostě ne vždycky to bude fotbalista, který dává pasy dopředu. Kdyby takovej byl, tak přestoupí začátku jako přestupu, já nevím, Kajsero do Chelsea prostě, nebo Enzo Fernandez, jo. já nevím, no. přijde mi možná trošku vůči němu, vůči němu spartianská společnost, malinko až příliš kritická. Já si myslím, že je to hráč s velkým potenciálem. Zase četl jsem potom docela pěkný vlákno, kde nebudu jmenovat všechny, všechna ta superlativa svým způsobem, která tam na ní padla, ale co je podle důležité si říct, že Kaidenen je prostě jenom jeden a Kaidenen se nerovná Solbaken. Je to trošku jiný hráč, je to mladší hráč, pokud se nepletu a podle mě hráč prostě s velkým potenciálem. Ne, jak to vnímáte? Vím? Já trošku toho Solbakena vnímám, uh, možná bych ho trochu přirovnal k Ševčíkovi, který je vlastně podobně jako často kritizovaný zase fanouškama Slávě. A oba jsou to jako hráči, kteří jsou skvělí jako v držení balónů. Pořád chtějí mít oba. Přesně tak, přes, jsou extrémně aktivní, ale stejně tak, jak si vlastně řekl, tak ani jeden Nemá nemají jakoby tu nadstavbu v tom, že nedokážou občas rychlit hru a občas ji tím pádem zpomalují, podle mě. Případně ani nemají asi tolik čísla. No. Přesně tak. U Petra Ševčíka ano. jako určitá sezóna, kdy čísla měl, byla podle mě. Jedna možná a jako nebyly to za, za nebylo závratný, čísla. Jasně, chápu. Ale no. na něj slušný. Jasně, <laughs> Takže jasně. trošku, trošku tím herním jako pojetím uh, mi přijdou, přijdou podobný. No. Hmm. Jenom mm -hmm. ještě k tomu té kritice Solbakena, tak vlastně on stal hodně peněz, přicházel jako norský reprezentant a když fanoušci pro ty viděli, prostě, jak tam hraje Lači, jak tam hraje Kajrinen, tak, tak čekali, že to prostě bude třeba v té práci dopředu něco, co jako podobného, že od něj k prostě od uvidí prostě krásné přihrávky a to tam prostě nevidějí. Mm -hmm. I ten jeho projev, tak to má, jako může prostě mít souvislost jako s tím, že ta kritika zatím na něj padá. No. Jasně, jo. Já myslím, že třeba je to prostě nákup i do budoucna, že se ještě může vyhrát, získá větší sebevědomí. Já si myslím, že může být opravdu zajímavý, ale zase klasická formulka, co už jsme říkali, čas ukáže. Martin Vitík, teoreticky na odchodu, mluví se o stále ještě podle mě Hoffenheimu. A o čem se ještě mluví, Kristofe? o Boloni se mluví, četl jsem i Neapol a četl jsem ještě FC Turín. FC Turín. FC no, Turín. Přesně, tak. Do Přesně tak. Ale asi teda zatím podle spekulací se ta Boloně jako jeví nejpravděpodobněji. Nechci předbíhat, ale co, četl jsem to nejvíc jako na, co se tý, na adresu té Boloni, takže takže asi, asi tak, no, si myslím. Co vám na větší smysl pro Martina Vítíka? Bundesliga nebo série A? Nebo je to jedno? Já nechci jako dávat takový stereotypní, ten stereotypní náhled, že jako Bundesliga prostě intenzivnější série A, víc o taktice. Já si myslím, že takhle to bylo dřív. Jo, Teď už já... mi přijde, tím... si ty rozdíly hrozně smazávají a tak. nejde úplně typologicky hodnotit. Jasně, jsou hráči, kterým víc bude se Španělsko než v Anglie. Tam si myslím, že zase určitý rozdíl je, ale taky si myslím, že není velký, že to třeba nejde takhle univerzálně mm -hmm. říct. Tak já nevím, přikláníte se k něčemu z toho? Uh, Mně se líbí, že ta Bologna hraje ligu mistrů. Jo. a kdyby tam byl Tiago Mota ještě předtím, než do Juventusu, tak bych řekl určitě Bologna, protože prostě ten trenér je jako velmi dobrý. A to mi by to tam podle mě sedlo. Tak je tam je nový trenér, ale podle mě prostě ta na ty ligy mistrů a že bude, prostě dát fakt jako top zápasy za velmi silný tým italské ligy, tak prostě to by pro ně bylo fajn. Hmm. Pojďme asi na další zápasy. Já přemýšlím, jestli ještě o Spartě něco říct. Bylo velký vedro což samozřejmě mohlo taky svým způsobem komplikovat hru, ale pojďme si říct pro oba stejný. A jenom jaký máte názor na to, že nehrál Rahmany? Mm, já myslím, že asi je to celkem pochopitelné, nebo když teď vidím i přestupy, co já víc vnímám, což je prostě třeba Premier League, tak ty hráči po přestupu, kolikrát to trvá deset dní, kdy jo, no. teprve no. se zapojí, takže mrzí mě to, rád bych ho samozřejmě viděl, jsem na něj moc vědavej, což si myslím, že nejsou zvědaví asi všichni, nehledě na klubovou příslušnost ale nevím, já myslím, že teď jako je asi blbost hodávat do prvního zápasu hned hned zítra, nicméně v sobotu od 8 hodin v Malšovické aréně, už jsem se to naučil. Výborný, že jo? Pak si plácnem. A, tak si myslím, že už nějakou minutáž by mohl dostat. A myslím si, že je to tak jako adekvátní, že to bude podle mě těch deset dní od přestupu, co Já nevím, kdy to vyjelo, mm -hmm. po zápase s Malmé nebo před ním. To bylo už před. Tam už to, před. To, to, to se mnou bylo o tom, že navodletěl, takže už to bylo no, před. Na 11, 12, dní to je asi celkem fuk. Ale myslím si, že v tu chvíli už by šanci dostat mohl a já se na něj fakt moc vydavěj. A to bude těžký zápas v tom Hradci, to bude jako nepříjemné. Eh, nebude to lehký. Na druhou stranu Petrášek dostal červenou. Mně přijde celkem fascinující, že se o tom nějakým způsobem vůbec diskutovalo o té červený se mluvil o šlapáku. Jakoby trošku v tu chvíli jsem si říkal, že. Uh, jestli to vnímáme já blbě, protože když je borec u balonu dřív a vší slou stoper přesna ze kop kopne ze spoda do nohy, to prostě není šlapák. Není. Jakoliv je tendence si myslím spíš uh, favorizovat z pohledu rozočích ty defenzivní hráče, tak to z tohohle pohledu jako jasný faul a celkem jasná červená, i když samozřejmě tomu jsou Tomáše Petráška bolet, tak... Uh, tak, tak já nevím, no. Za mě jasná. jako úplně jasná červená, ten tam nebyl, nešel tam šlapákem, šel tam špičkou, samozřejmě byl ve výskoku, takže když ho nakopneš ze spoda, tak tam prostě má podrážku, ale jako to nebyl žádný šlapák, on to vypíš špičkou, ten balon, který skákal. Uh, ještě jsem si vlastně k tomu napsal to, že i ten rozhodčí to vyhodnotil správně, protože kdyby to bylo ve vápně, tak by to byla jenom žlutá, protože tam se neuděluje dvojí trest, že, by, že to je zmaření jasným brankový příležitosti, tak by to byla. Um, Být červená, ale. se to stejně žlutou měl. Právě, to jsem chtěl říct, že on stejně měl žlutou, takže i kdyby mu dal jenom žlutou, tak by stejně šel ven, ale ten rozhodčí to udělal správně, protože vzhledem k tomu, že to nebylo ve Vápně, v tom případě se nejednalo o penaltu, tak uh, ta červená byla absolutně na místě. Získal Dalibor černý, se nepletu. Hm? Já nevím, no, za mě jako udělená správně. Já nevím, Vaško, jestli k tomu chceš ještě něco dodat. Ne, absolutně v pořádku. Ale ještě jedna situace, která možná zůstala trošku stranou, viděl jsem ji, tuším, až dneska na sociálních sítích Šance Ligy, a to byl úder Zlatohlávka právě právě k Petráškovi. Já nevím, viděli jste mm -mm, to? To jsem Rohový kop a on se po něm jako ohnal, já nevím. Uh, viděl jsem to z pár úhlů, přišlo mi to minimálně diskutabilní, uh, zůstal ležet oba, mm -hmm. myslím, že nakonec to nějak jako hodnoceno nebylo, intervence varu nepřišla ale bylo to při nejmenším podezřelé. Bylo zajímavé, jak se v zedmula vlna nevole vůči Pardubicím zase na sociálních sítích. Já nemyslím, jako lidi obecně, kteří nejsou prostě z východních Čech nebo nejsou, nemají nějakou afinitu vůči tomu regionu, tak jestli třeba to vnímají tak, že jim je sympatičnější Hradec. Jak vy to máte? Nebo máme to jedno úplně? – Mně úplně jedno. – To je taky úplně jedno. Třeba jsou lidi, kteří nemají rádi pardubický hokej. A i tím stylem jako Kolo jako automaticky je děckovi, nemají, nemají, nemají rádi prostě je pardubický fotbal. Hmm. No, ale, mě nek... teda o trošku asi je sympatičtější jako hradec vzhledem k tomu, jak, jaký má zázemí. Přesně no, já a... jsem to, teď jsem to chtěl to říct, je jako... to je podle mě jako možná rozhodující, jo, jo. nebo ten způsob, že ho jak dělají jak, dělaj, jak dělaj sociální sítě, marketing mm -hmm. a tak dále. Takže ten klub jako je možná z tohohle pohledu jo, lidem, lidem sympatičtější. Ale já myslím, že ty důležité věci, nebo že ten zápas neovlivnil rozočí. Asi takhle bych to uzavřel. Co dál ještě z šance ligy? Možná, Kristofe, dám slovo tobě, protože ty jsi se byl podívat na julisce. Na zápase dvou týmů, který já osobně jsem pasoval jako celkem jednoznačně na e, dvě spodní příčky tabulky, tak e, co říct k zápasu Dukla České Budějovice? <laughs> to je taková obecná otázka. <laughs> jako takhle, já začnu. A byl to trošku No jako nebyl. Nebyl to špatný v takhle. Jako bylo to, byla tam občas jako věci, které prostě neodpovídaly nejvyšší soutěži. Chyby individuální prostě, z vlastně goly, uh, všechny dukly. Tak uh, bránění jako Budějovic bylo, bylo... Vlastně já musím souhlasit s panem Strakou, který to zhodnotil tak, že prostě uh, to byly triviální chyby, což prostě to asi jinak ani nejde říct. To byly prostě hrubky jako kráva. A... To jako ten zápas oblibňu, no. jako Budějovice měli šance taky v první polovině, Dukla taky, e, žádný gol nepadl, byly tam dobrý zákroky anebo, anebo e, prostě nekvalita v zakončení, ale šance byly na obou stranách v první polovině a prostě Budějovice jim takhle potom přinesli podnos s třema banánama a dali do té Dukle normálně na stříbrným podnose, no. <laughs> to je takže pravda. jako 3-0. No. Úplně mě teď automaticky na chviličku odbočím. My jsme vlastně minule měli sázku. No měli, ale ta se ta až příště. my a jsme a říkali, a... že je celkový počet gólů. Ne, ne, ne. ne, ne. Kolik týmů postoupí? postoupí? Přesně, kolik týmů postoupí. A ty jsi ty pohal dva. Hmm. A to ještě může. Jako, <laughs> ale vstoupil jako za jako do té soutěže, <laughs> o kterou hned jsme to říkali. Dobrý, já jenom jsem se to chtěl jako ujasnit, aby to znova zaznělo. A příště tady prostě ty chlebíčky byly, Přesně? takže se na to těším. A když jsme teda u cateringu, tak ano, já, to jsem si chtěl zeptat, fanouškovský zážitek na důle, protože já jsem byl v prvním kole. Splzní. Plzní. Uh -huh. jsem si chvilku jo, jo, jo. Z Plzní A jakože když to třeba porovnám s Bohemkou, já jsem letos byl vlastně na asi jenom třech zápasech šance mm -hmm. ligy, nějak mi to úplně nevycházelo tak když třeba porovnám Duklu s Bohemkou, tak mi přišlo na Dukle obecně to občerstvení za zázemí lepší. Tak to já jsem teda na Dukle byl vlastně předevčera po, já nevím, třeba pěti letech možná. A jako, z, co si pamatuju, tak před těmi pěti lety to bylo o 100% lepší. Jakože tam, fakt, tam byly normálně švédský stoly prostě. Okay. Tam fakt bylo obrovská nabídka A... různých jídel, všeho možného. A musím říct, že na to jsem se těšil nejvíc, víc než na ten fotbal. A bohužel jako cigáro, klobása a chleba se sádlem. Nebo s nějakou škvarkovou pomazánkou. Hele, co se sortimentu týče, mm -hmm. tak si myslím, že právě na Bohemce to bylo lepší. Tam měli právě jo. nějaký smash burgery, byly tam jako hezký věci. Ale já nejsem úplně takhle na tohle náročný divák. Já si dám prostě pivo, dám třeba klobásu. A na té Bohemce jsem na to pivo čekal v ne až tak dlouhý frontě, prostě třeba 20 minut, což na Dukle z tou Plzní, kde bylo opravdu hodně lidí, tak byla velká fronta, ale prostě odsejpal to. Dvě holky vzadu to čepovali, pán kasíroval. Šlo platit kartou, prostě bylo to poměrně rychlé. Čekal jsem v té frontě tři, 4 minuty, když byla poměrně dlouhá na Bohemce. E, to prostě trvalo, nešlo tam platit kartou. To mi přišlo takový možná trošku, trošku jako nezarážející, ale trošku mě to mrzelo. A to mám teda jako dělíček moc rád. Určitě radši než v Lisku. Tak z tohle pohledu to bylo v pohodě, ale říkám, jako, když to srovnám s, těch, s těma před pěti lety, tak, tak tak to šlo bohužel dolů, jako co se toho sortimentu týče. No. jenom, jestli můžu k tomu, tak na, na, na dokle byl jistý David, před jo, pár lety. Tak, jako, když tam byl on, on, tak, ta, to jídlo tam bylo velmi kvalitní a už je teďka jídlo kvalitnější. Trošku no, A vy do toho jinde. vidíte víc, je David Rámek, je jako, co má za funkci, on je manažer stravování, já to vůbec nechci snižovat, ale jako on má, on má podle nějakou ofiko funkci, ale já vidím, já vidím jenom, že řeší primárně jako jídlo, což je super, protože třeba ta uh, zona, nebo co mm -hmm. tam máte, tak jo, to je jo, to, jo. jako hmm. to, to mi přijde super a vím, že zatím je jako hodně práce, fakt to vůbec nesnižuju, ale vlastně, jaká je jeho funkce? Je to, to? přesný název si teďka nejsem jistý, no, je to za ale on řeší obecně stadion. Jasný, takže nějak jako facility manager? No, no, to je možná trošku ještě... On jako nejenom, ale třeba i dopravu na stadion, okay. jo, autobusy, Aha. místa pro motorkáře, místa pro Jasný. bikery, no, cyklisty a uh, nebo vlaky i prostě a tak dále. Takže jakoby, myslím si, že ten match day jakoby organizačně je v jeho režii. OK, tak tím pádem na mě asi cílí ten Twitter primárně uh -huh. sídlem, což, což je asi určeným mým uživatelským chováním na něm. <laughs> Uh, takže, takže proto jsem zaregistroval Davida Šrámka primárně, když psal o tom, jaký budou nový burgery, piva a tak dále, nebo prostě sekaný v housce. Tak, tak, to samozřejmě na to jsem se podíval, podíval rád. Uh, přemýšlím vlastně, Vaško, ještě, jestli, když jsme tady měli Rku Millera jako hosta, tak, a byli jsme u zápasu Dukla České Budějovice, tak možná veřejnost trošku zmátli Jirkovi tweety ohledně Emília, tak nám, jestli nám trošku osvětlíš, co je, nebo kdo je Emilio? Tak Emilio samozřejmě nemám, to, není to nikdy potvrzené, ale Emilio by měl, mý, by měl být Emil Kristek, což je vlastně nějaký vrchní představitel dynama České Budějovice, se kterým jsou evidentně nějaké velké problémy. Hmm. Hmm. Jako asi bych to nerozpitvával, protože je to pozadí asi neznáme, tak jenom možná na vysvětlenou, protože hodně lidí, hodně lidí z toho možná bylo zaražených, ale ale prostě Jirka bojuje za svoje hráče asi všemi možnými způsoby. Přesně tak. Jako hezký večer na Twitteru. Jako, <laughs> ale, jako zase to zažilo dožilo. No, jako víš co, proč ne? Zase, Nalej, olej do ohně. Jo, tak víš co, Máš tam plno takových jako formálních vyjádření, tak prostě, prostě, to napsal, napsal tak, jak to cítil. No. <laughs> za mě to není špatně. Co ještě ze šance ligy? Co vás napadá? Ta nebo co vás zaujalo? Teplice Karvinám, to já k tomu klidně vrátím, jako v pohodě, tak povídejte. Já jsem zápas neviděl, neviděl jsem se střich. Přiznám se tady, já k tomu nemám co říct, bohužel. Tenhle, tenhle víkend byl fakt jako velmi náročný z pohledu Premier League a další věcí, takže, takže jsem to bohužel neviděl. Jenom já jsem tady minulý týden říkal, že teplice dělali na to, že mají velkou marotku a že potom už se to projevilo. Teďka se jim ta marotka už zmenšila a stejně prostě prohrávali 3-0 a ve finále prohráli 3 jedna. Takže on to přiznal i pan trenér teplic, který se jmenuje Zdeno, frtěla. zdeno frtěla že asi netrefil úplně sestavu, takže bohužel znova přišel nějaký problém. No. Karvina. E, za mě je jako Karvina e, hodně, hodně aktivní výkon e, a myslím si, že konečně bylo to i dano tím lehčím soupeřem. Konečně s, oni ukázali nějakou herní tvář, kterou si myslím, že do nich e, trenér Hiský snaží vtloukat a povedlo se jim to ten zápas, fakt jim to vycházelo, mě byly tam moc hezký, moc hezký uh, kombinační, uh, kombinace ať už středem, nebo hlavně po křídlech. A jako ten zápas jim prostě sednul a Karviná, Karviná převedla fakt jako pěkný, fotbal a ještě bych zmínil Filipa Vechetu dva góly ve dvou zápasech po sobě po přestupu ze Slovácka. Tak uh, asi mu, to, asi mu to, svědčí, ten, uh, to nový prostředí a asi se s ním dobře pracuje a splácí to golama. No si mu to lepí, no. Jo, no. Pro Teplice řekl bych porážka taková, která si troufám říct, jako ještě nepřišla v téhle sezóně, protože jsme se o to minule bavili. Měli zatím takový jako smolný prohry, uh, dokázali doma, že porazit Liberec, jestli se nepletu. 2-1. Ano, mhm. a to je jejich jediný bodový je, zisk. To je jediný, to je je jediný bodový zisk. Mají tři body si říkám, jako jsme říkali štíka ligy, nebo obecně neříkám, jsme to říkali my, ale mluvilo se o tom, že by mohli být. Teplice. No, já myslím, Fakt. že jo, docela jo, že se říkalo, že tak Zdeno Fertela je podle mě velmi kvalitní trenér, další, který má vhled do mládežnického fotbalu nebo nebojí se dá šanci mladším hráčům. Jestli to ale není moc mladý, protože tě, z těch zkušenějších je tam kdo? Je tam Lukáš Mareček, který ještě potopil v zápase. Uh, teďka s přemýšlím, kde to bylo. V Olomouci. V Olomouci, jo. Kdo udělal tu obrovskou chybu. Mm -hmm. A jinak tam taky jako nevidím nikoho, kdo by ten tým měl táhnout. Hmm. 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 No. Teď testují Richarda Sedláčka. Aha. A Gnink, nebo jak se to jmenuje? Něnk. <laughs> <laughs> tak má tři góly, což je za mě docela slušný. To je pravda. Ale, má tři zase, ale po dlouhý době, že jo? On měl nějaký docela dlouhý gólový sucho aha, aha. a teď teď snad poslední tři, tři zápasy. Tři zápasy, tři góly. Hlavně gól na slávě, že jo? Takže to se jako... To je velmi jako kvalitní počin. Hmm. Tam teda Mně... jako žádná situace ve fotbalu není lehká, ale těžký to zrovna neměl. To je pravda, <laughs> ale gol na Slavě se počítá. Je jako Ježíš Maria, abych si to vytetoval na čelo, do dal gol na Slavě vleze. <laughs> uh, takže, takže jako super. No. Uh, baník Liberec 2-0. Pro mě jako klíčová otázka, jako jak si Slavě může nechat odejít takový hráč jako Everton? Jako já prostě si říkám, že měl jako nějaký jako psychický blok, nebo jako proč, proč, proč nestojí za to s tímhle hráčem pracovat? Tak K vy do toho vidíte víc, tak pověděte. Jsou hráči, kteří jsou úplně top v takovém jako výraznějším ligovém ale když na přijdou do nějakého prostě velkého klubu, tak to prostě nepotvrdějí. Není to v hlavě, jsou to třeba hráči, kteří prostě potřebují podřídit v sestavě, i když se jim třeba nepovedou tři zápasy, dejme tomu. A to prostě ve Slávii neměl, i vlivem toho, že ho, že ho zranilo v létě se sedidla ze se Zlína tehdy ještě. A pak už se do toho bohužel nedostal. Hmm. A v Ostravě ukazuje, že prostě patří jako mezi top, top hráče ligy. No. Kapitán, no. Přesně. Kapitán, kapitánská páska mu strašně svědčí a prostě i ta kapitánská páska mu dává jako důvěru, kterou on ve slávě neměl. A on prostě potřebuje, jak říkal, on potřebuje podržet a potřebuje prostě cejtit, že ten tým na něm stojí. A... <kly> Ve Slávě to tak prostě nebylo, a myslím si, že on je i je zrovna jeden z těch hráčů, kteří se jako blbě popasovávají s konkurencí, která prostě přece jenom ve Slávě je větší. A to jsou ty důvody, proč, proč mu to úplně nevyšlo. No. Hmm, tak jako i brazilský stereotyp, jo, jo. Že, jako, že se o nich říká, jako, že nechtějí mít tu konkurenci, mm -hmm. nebo prostě potřebují mít ten pocit, že oni jsou ta jednička a tak dále. No. Uh, snad nenaváže úplně na Dejana Carlose de Zeveda. neobjeví to dolní a nepůjde jeho výkonnost nějak jako výrazně z dolů, ale nepřijde mi, že mě přijde, on je i dlouho v Česku, jo, jo. přijde mi jako docela dobře nastavený. Já si tu jeho rozhovor, když přišel do Slávie, tak byl nějaký rozhovor, kdy byl ještě Eduard, Eduard, Eduardo Santos a on. A on se tam prokázal, že měl Eduardo jako... Eduardo Santos, je, tak to, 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 to na tohle to to jsem, to jsem to úplně jsem, zapomněl, ale to jsem, úplně. To je taková nevšímná vzpomínka. <laughs> ale jenom, že ten Everton že to se tam projevoval jako velmi inteligentně, že měl i prostě znalosti o Slávy, obecně jako o Praze, o Česku. Takže mi přijde, že on jako, je to chytrý kluk a že jako to jde problém, nějaký nehrozí u něj. Hmm, hmm, hmm. Co ještě říct v zápase Baníku s Libercem? Derby prostě, takový, jako, se vy, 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 vypromovalo, že jo? v Liberci říkali, že prostě tam nějaká rivalita s Baníkem, že jo? byla na sítí. To jsem vůbec nezaregistroval. To jsem vůbec, vůbec, vůbec Je jako, <laughs> <zkologický laughs> tam, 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 jako... tam pan Kania nebo Kania, teďka si přesně nevím, jak to, jak, to, jak to říct. Já to vždycky zapomenu, já bych to říkal v tom videu, v tom Q&A, v té první části, myslím, Kania. Že tam vlastně říkal, že Liberec úspěšnější klub než Baník, a jako oba si tam prostě děli takovýhle hrdoty na sebe. A. pohledu jako titul v samostatný český lize jako jo, ale to je tuším 2-1 nebo 3-1 dokonce pro Liberec. Si má dva liberec. A dva, dva má určitě. Jako jo, boj, to bylo ročník 2001, když mm -hmm. tam byl Tomáš Janů a tato parta. A pak měl, že jo, když tam byl Pepík Šural, Michal Rabušic. šel mm -hmm. Kormidla. Předpokládám. To bylo to poslední kolo, kdy měl šanci na, na titul, myslím, že Sparta Plzeň a, liberec. a nehrál Liberec z Plzní doma? Jo, Liberec z Plzní, jo, jo. A tam proto, kříž, to, bylo myslím. mezi nimi dvěma, Možná už jenom. Možná i jo, je to možný, je No, chytal, že jo, David Bičík. Ne, tak jako já se nechci vůbec zapojovat do toho, kdo je úspěšnější, nebo kdo je jako, asi si pojďme říct, kdo je jako na fotbalové mapě větší, tam asi baník celkem. Uh, oparník. voparník. Voparník, <laughs> i když samozřejmě to chce Slovan zvednout. Budeme v tom držet palce, já samozřejmě držím moc palce i Radkovi Kováčovi, ale teď to na baník prostě nestačilo. 2-0 prohra. Co nám zbývá? Bohemka Jablonec 1-2, uh, co k tomu zápasu? Mě teda zaujal, už minule jsem o něj chtěl mluvit, měl jsem o napsanýho, ale nedostali jsme se k tomu uh, Kanakimana z Jablonce. Porod... Jak jsi zdával pozor, abys to vysvět, vyslovil? Vůbec ne, já ne. Absolutně, ne, ne, ne. absolutně v hlavě. Malý věci. Malý věci. No, tak ten je, uh, trošku mi připomíná zase o to přirovnám hráču, hráči, slávy, protože mi připomíná Jerusora, je prostě rychle, jak, jak, když něco ukrat, jako ten je neskutečný prostě. Ten je fakt jako... <laughs> jsi si říkal to přirovná? <laughs> sorry, sorry. Ne, v pohodě, bez problému, jako víme, víme, že, tam, že to nemělo žádný rasový Absolutně vůbec. Vůbec. Uh, takže, takže, ten i přitom vlastně v první půli mě jednu šanci co je? Co? Já Am... Tak on si to, on si to Vašek vyložil ty prostě vůbec, po svým, no. to... tady, tady je přesně vidět prostě, že uh, některý, vládě, některý lidi, některý lidi, mají tyhle rasový stereotypy. Jo, přesně tak. Prostě, Slej, tady to je fakt, Slej, tady... absolutně ne, dělám mě si to nena, vašku, nenapadlo. v pohodě, jako. tak jako, to není špatně přece, když tady něk, někoho, někoho něco odbourá. <laughs> uh, tak teď se dělá si, Vašku, nebudu ptát úplně na zápas Bohemky s Jabloncem, úplně v pohodě, úplně v pohodě, Jablonec, jakoby... Když jsme mluvili o Romanu Vestovi a Slovácku, tak Luboško v Jablonci e, taky odvádí velmi dobrou práci, ačkoliv se to třeba vzhledem k nedávným umístěním Jablonce v předchozích ročnících úplně nečekalo. Myslím si, že prostě Luboško to zvedá. Zvedá to, jak po herní stránce, taktický, atraktivitou fotbalu, tak si myslím, že i dobře posílili. To znamená, že vyhrávají. No. – To je prosím Prostě vyhrávají. Ještě samozřejmě se neodloží jenom zápas Slávy s Boleslaví, mm -hmm. ale i zápas… – Plzně s Olomoucí. – Plzně s Olomoucí, děkuji. Já jsem věděl Plzně a nevěděl jsem, že s Olomoucí, ale možná nás to mohlo napadnout vyřazovací metodou. Tím pádem Sparta pořád na čele, pořád neporažena, ale samozřejmě Slávia se na ní může dotáhnout. – I Plzeň. – I Plzeň. I Plzeň. I Plzeň. Hm? Neda to říkám, ale bude to třeba zajímavější zase, i když bych si samozřejmě přál co nejdelší sérii z party, ale tak co se dá dělat. Ještě tady máme takové okénko do zahraničí, a to je ohledně Ladislava Krejčího v Žironě, protože včera Atletiko porazilo 3-0. Atletiko teda z pohledu jmen a kádru, Tyjo, tam si myslím, že. Vašek to trochu spochybňoval, když jsme se tady o tom bavili před natáčením. Jo, já to se jako silně spochybňoval. Já tady jako... mám Atletico na titul. Až tak? Nebo jako ta konkurence je samozřejmě obrovská. Samozřejmě, jo, ale. ale... ale o jako, to formalec, furt by jsou to bylo překvapení, to, to uznávám, ale uh, prostě skvělé posílení mají tam hráče, který dokážou dělat dokážou úspěchy. Ať už je to Alvarez, který přišel, nebo Lenormand z, ze španělský repre, mistr Evropy, uh, další mistři světa, že jo, což právě Alvarez, Depol a tak dále, Griezmann to stejný. Uh, navíc jsem si tam napsal faktor Jorenteho, uh, který vlastně v titulové sezóně v roce 2020-2021 měl asi 12 plus 11 a letos má, já nevím, 3 plus 1, nebo 2 plus 2, nebo něco takového. Jo, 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 Já jsem viděl, že dával teď ten první Viděl jsem ho v prvním zápase i, i, vlastně včera a prostě uh, hraje ve velké formě. Odchovanec z reálu. Ano. Když mu to vydrží, tak proč by nemohli napodobit uh, tu titulovou sezónu z toho roku 2021? Hmm. To je samozřejmě otázka, no. Ale No, budu to mít, hrozně to mít, mít drazně těžký. Vašek, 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 vašek kanaky, tady. Na, tady. Kanaky, je je prostě odbouraný, odbouraný s kanaky, jako mami. Ještě teď, ještě teď nebylo z že jsem to řekl špatně, to ale to nevadí. Pojďme dál. Pojďme k tomu krejčímu ještě. Pojďme k tomu krejčímu, no, pro mě jako překvapení, byl na lavičce, hládě krejčí a nehrál ani minutu. Přesně, v první kole 10 minut, včera nula. Člověče, já nevím, no, jestli se tím můžou být nějaký zdravotní problémy. Tak tehdy to komunikovala Žirona nakonec tak v té přípravě, mm -hmm. když nehrál, že měl nějaký zranění. Člověče, já nevím, no. Ale... ale tam je ještě jeden zajímavý jako faktor, že on vlastně ten trenér uh, nepostavil, nebo taky... Obecně ty posily. Vědě? Ano, ty posily vůbec nestaví, no. Ty posily, tam je Van de, van Beek, nebo jak se... No. Donny Van de Beek. Ano, a ještě, ještě nějaký, teď to už si nepamatuju, toho třetího, a vlastně ty fanoušci jsou i jako... Rozčarovaní. Rozčarovaný, rozčarovaný z toho, že ty posily vlastně nedostávají asi tolik prostoru, jako, jako, jako by oni chtěli. No. Je to zvláštní, no, jako Žirona v Lize mistrů, to bude mít dost možná velmi, velmi těžký po odchodu do vbyka, po odchodu no. Savína, Savíňa, tehdy ještě Sávia, mimochodem to nevím, ty jste ty zaregistrovali. Já jsem to zaregistroval. To přejmenování. Nevím, no, my prostě premiér když říkáme Savíňo a tak to je. On se chtěl možná odlišit od Sávia, který už v minulosti, že ho hrával. Mm -hmm. Tak, tak, tak já nevím, no, ale je to, je to při nejmenším zvláštní. To je, to je hodně zvláštní. Prostě přešel a nový člověk. Jak se říká new, new Year, New Me, tak tohle je New Club, New Me. <laughs> uh, takže Savíně, no, bude to mít podle mě velmi těžký, ale za mě, za mě samozřejmě čím dřív Láďa bude moc ukázat, že prostě fotbalista je, a já si myslím, že na tu španělskou ligu má, tak tím líp, no, ale když nebude hrát, tak to asi těžko dokáže. To se blbě dokazuje. No. To se blbě dokazuje. Ale Jako já si myslím, že šanci dostane a že se i jako, do, prostě bude mít větší minutáž a pravděpodobně si myslím, že i s, jako bude hrát pravidelně. No. Takže Tak, to, že program, na, který není absolutně, absolutně zvyklá. Tam bude Liga mistrů, vlastně v ani poháry. Podle mě někdy nehráli, ne? Takže Nevybavuju no jsem to, takže prostě ten kádr jako bude jako hodně rotovat, takže si myslím, že šancí bude mít až až. Hmm. Co se Čechů zahraničí týče, tak zaujal určitě Tomáš Souček, který dal svoji 28. branku v Premier League. Vystřelil ve Zdemu výhru v Selhurst Parku proti Crystal Palace 2-0, potom se trefil ještě Jared Bowen. Každopádně, co bych vypíchnul a co je asi teď nejhlasitější na sociálních sítích, tak to je vlastně jeho oslava a následné proboření fanoušků ve zdemu až na hrací plochu zbořili reklamní panel a Tomáš Souček právě s Bowenem jako jediní pomáhali tomu podavači míčů, když zvedal ten reklamní panel, pak se starali o to, jestli je v pořádku. Za mě jako velmi sympatický gesto. To určitě, to určitě, jako ta reakce vlastně bezprostředně hned pomůže, takže jako super, no. hmm, za dobrý, mě. zase opět dobrý světlo to na něj vrhá, takže Obecně jako přesně bych řekl na jeho osobu primárně, <hým> ale tak nějakou kauzalitou i na český fotbal jo, jo, jo. a český hráče. E, když jsme u českých hráčů, tak možná ještě Hoffenheim v rychlosti, protože Pavel Kadeřábek hezky připravil, nevím, jste viděli tu akci, jak připravil Hloškovi, byl hodně blízko Adam Hložek k prvnímu gólu a Pavel Kadeřábek zase pro změnu si myslím, že ukazuje, že jako, jako to zpracování do rychlosti bylo jako velmi kvalitní a prostě on to zvládá a je mu kolik, 32 let, je to 9 dvojka podle mě, nebo 9 jednička? 9 dvojka, podle mě. Já si taky myslím, že 9 dvojka. 9 no, ve, ve, no, tady byl velmi kvalitní obecně. Tak ne? Ne. já nevím, no. Mně, prostě přijde hrozná škoda, že on nehraje za repre, ale tam jsou ty vztahy asi tak narušený a nebylo to jenom prostě o trenerovi Šilhavima, a o tom, že nebyl nasazený, ale myslím si, že tam došlo ke zranění ega i některých lidí na fačru z mýho pohledu že prostě ten jeho návrat do repre už asi možnej není, protože před tím se to nabízelo. Nevím. Přitom u něj mě přijde, že on je jako takový velmi nekonfliktní člověk, tak mě jako, za, jako zajímavý, že takový problém jako v repre, no. no. jako minimálně tak působí. Já si taky myslím, že to je jako inteligentní borec, který uh, by třeba ten problém mít nemusel, tak jako Tonda Barák taky není hloupý fotbalista rozhodně. A podívej se. Hmm. Nevím, no. Je to, je to, je to zvláštní. Ještě si Možná říct... bych se ještě právě i vzhledem k tomu Pavlovi Kadeřábkovi, což vlastně můžou být trochu spojený nádoby i k směrem uh, k návratu do repre pozice coufala ve West Hamu vzhledem k příchodu Fambisaki. Vlastně on ve chvilku, kdyby jako ta jeho pozice oslabila nehrál by všechno, což do vlastně hrál, tak si myslím, že by se zase otvírala třeba, otvíral prostor právě pro toho kadeřábka v té reprezentaci. No. Protože no. přece jenom ta minutáž je prostě nejvíc. Jako. tak zatím první dva zápasy hrál v základu. Cův. Ale jako obávám se vzhledem k tomu, jaký jsou tlaky, za kolik přišel Van Bisaka. Uh, co teď předved prostě v tom zápase, když Láda. dá se říct, že ten první mm -hmm. gol udělal on. A bude to mít strašně těžký. Strašně těžký to bude mít. Jako nejkritizovanější hráči mu suverénně ze strany fanoušků Antonio, souček, soufal. Přijde mi, že u součka stačí, aby dva zápasy nedal gól, už ho zase kritizují. Četl jsem nějaké uh, posměšky, jako proč prostě zase hraje Tomáš 10 přihrávek v zápase souček. Mm -hmm. jo, jakože, Příjemně zvláštní, ty lidi nevidějí ten jeho přínos a tu jeho kvalitu, i potom prostě, co už dokázal, jako toho. a kolik dává ze svý podce gólů, jak jako je srdce toho týmu, zároveň motor, já nevím. Jako mně tohle přijde jako trošku škoda. Nicméně fanoušci v jsou neúprostní a asi jsou možná zvyklí na takový jako líbivější fotbalisty, což mi přijde trošku možná zvláštní, že speciálně u VSDMu. Nevím, kam bych to dal rozvetnout, tu <laughs> myšlenku. Přijde mi to jako škoda. Hmm. Jako ten způsob, jako odvedl pro ten klub nesmysl práce. Ten, jako, tam... si, co, se je zachránil tu no, první že on jenom, ale... Jako u Součka chápu tu uh, kritiku vzhledem k té jeho motorice, která prostě jakoby je trošku, je trošku nefotbalová, no ale samozřejmě, když se na to koukneš jako z pohledu toho přínosu, tak je úplně to pro mě nepochopitelný. Ale u i vzhledem k tomu, že jako se asi dlouhodobě ví, že on jako nemá asi úplně nejvyšší plat i v tom tom a i vzhledem k té přestupové částce, jak si říkal, tak souhlasím s tím, že to bude mít hrozně těžký. No. A jsem zvědavý, jako případně, kam by vedly nějaké další kroky, protože já si myslím, že on zrovna jakoby, není typ, který by chtěl vysedávat na lavičce. No. Hmm. Takže si myslím, že on, by viděl, že už tam třeba nemá šanci, takže by se pohlížel po něčem jiným. No. Hmm. Jako dávalo by, my jsme se hostování ještě v Anglii, v Premier League, v nějakém jako týmu. Ty těžko říct, no. Jako na první dobrou mě napatřá Lester, třeba. třeba. Jo, no. Ale jako něco podobného. Podle mě on se úplně zamiloval do anglického fotbalu, takže vám bude chtít, dokud to půjde, tak bude chcít, tak prostě bude chtít hrát tam. Tak on měl už říkal nabídky z Turecka, že snad tam vstupoval mm -hmm. do hry. Viděl by si, ale já nevím, no. Tak i vzhledem k tomu, že i po těch všech peripetích s platem pořád jako v tom ve je, tak asi svědčí o tom, že je to důležitá součást, ale ty hodnoty má trošku jinde. Na druhou stranu, jako já si myslím, že on to ani tomu Van Bissakovi neudělá lehký. Jako on je prostě bulldog a on i v té konkurenci si myslím, že on je schopný ho přejet na tréninku. Prostě, no. Třeba. <laughs> Když jako jako to přeženu, jsem... jako, samozřejmě, ale prostě on mu to neudělá lehký. On bude dřít jak kůň prostě, aby, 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 aby hrál co nejvíc. No jasně, no, tak já jsem jenom chtěl říct, že Van Bissakovo odehrál zatím jako 30 minut. Přesně, co je. tam vyhrál konferenční ligu, uh, hrál evropský poháry v Premier League dlouhodobě. Přál bych mu gol v premiéře, se jo, přiznám. To nemá, no. hmm. poslední gol proti Budějovicím za Slávy. To si dobře pamatuju, že z těch datových analýz nebo z těch statistik, co dostáváme od premiér ke komentování, tak tam je to pořád na jsou zmíněný český Budějovice. Je tam napsaný Vladimír Coufal, last goal against české Budějovice, já nevím, 2019, nevím, něco takového. No. Hele, máme posledních pár minut, tak se vás jenom zeptám v rychlosti. Kristofe, tebe asi úplně ne, protože ty fantasy úplně yes, Zeptám se tě na fantazi Českou ligu. Jak se ti daří? Teďka dobrý. Já jsem využil toho, že mají vlastně baník Karvina Double Game Week, je to, to, mám samozřejmě Everton, Everton kapitán, takže teďka měl 1 plus 1, takže skvělý, že jo. Jsou tam čipy stejný jako v Premier League, že je tam triple kapitán v té české fantazi? Podle mě jo, ale to jsem, jsem, ani nezvažoval, to jsem řekl, jestli to ponechám. Okay. Až, to, až bude třeba Slávě, od, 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 od zápas v Slaví, tak třeba se to bude hodit víc, nebo Plzeň, Olmoucí. Ale Koupil jsem prekopa, ten dal takže já jsem vlastně spokojený. Hmm. Ale ještě víc mi vyšla anglická. Tam mám asi 93 bodů. Tož 93 jsem, hmm. bodů. Hmm, tak já mám jako 69, což je přesně ten průměr. Měl jsem kapitána Hollanda, nicméně neměl jsem takovou odvahu jako mnoho dalších hráčů dát jako triple kapitána. Zahrát ten, čip prostě jsem to zahrát ten čip ve druhém kole. Což klobouk dolů vyšlo to. Hollanda je trik proti Ipswichi, který možná se leknul toho, že ved na Etihad Stadium 1 -0 a nakonec dostal 4, no ale může být ještě podle mě rád, no. Ale z hlediska fantasy Premier League, já jako si říkám, jak moc velký hit to v posledních jako letech je. Že už znám jako fakt málo lidí, co by to nehráli z toho fotbalového prostředí. Vůbec na tebe nevytvářím tlak, <laughs> ale jako zvaž to. No já nemyslím, jestli existuje nějaká fantazila liga nebo něco takového. Určitě hrál Českou určitě ligu určitě. určitě. Hrál bych spíš Českou. Možná, možná třeba, kdyby si zkusil tu Premier že by ti to začalo dobit, no. bavit. mezi náma třema, to by bylo? Jo, to by nebylo špatný, no. Co se ti říká, víš, když máš 93 bodů? Minule <laughs> jsem jako ty body ani říkal, to jsem viděl, že máš víc a teďka se dát po <laughs> eh, jo, hele, já jsem první kolo, první kolo bylo relativně povedený, to je takový to oťukávací, ale víš co, já jsem byl minule po snad čtvrtým kole v Česku jako v top 20 asi. Hrál jsem to první sezónu, jako mm -hmm. já jsem skoro Nevěděl jsem, co dělám, teď to nevím pořád, ale už si občas i přečtu, neříkám přímo analýzu, ale podívám se na nějaké sestavy. Mně přijde, že je to možná i horší, že je lepší mít vlastní hlavu a pak se podívat tý pravdě do očí, dobrý, tak jsem to prostě podělal, je to moje chyba a nejsem tady poslouchal nějaký účet prostě na Twitteru. Takže já nevím, no, ta fantazie, když je to vtáhne, tak prostě můžeš číst ty analýzy, ale ve finále stejně prostě ten fotbal je tak, tak, krásný, že nějaký jako extra analýze na to, na to neplatí. No. Že, to, že, to, je potřeba dělat tohle citu. Jako taky se o to zblázním a prostě či to si všechno možný, jak nějaký se staví a tak, ale nejlepší je prostě čistá hlava a svoje hlava a i chci to svoje prostě. No tak jo, tak my přejeme samozřejmě i vám, abyste měli nejenom ve fotbale svoji hlavu a rozhodovali se správně. Rozhodnete se správně, když si poslechnete náš díl. Pokud jste tak učinili, tak vám moc děkujeme. Uh, loučíme se s vámi, loučí se Kristof, Čus, loučí se Vašek, ahoj. Moje jméno je Štěpán, přejeme českým zástupcům co nejvíce štěstí a kvality v evropských pohárech. No a za týden si to zhodnotíme, už budeme vědět i los, takže to bude určitě stát za to. Tak moc děkujeme, ať už za sledování nebo za poslechy a mějte se fajn.